Já, moje jméno je Erik a dneska tu je Ask. Napísal jsem na Facebook, aby jsem písal nějaké otázky a vy si už napísali a můžeme jít na Ask. Prvá otázka. Koliko máš bratranců a prosím pozdrav do videa a děkujem. Tak já mám 10 bratranců a jsem šťastný, lebo jsou moje kamoši a pozdravím tě komu. A jdeme na další otázku. Další otázka. Aký je tvoj najlepší film? Můj najobľúbenejší film je Sám doma, pozriem si to na Vianoce a každý rok na Vianoce pozriem si to a som šťastný, že to dávajú v televízii. Ďalšia otázka. Obľúbený youtuber? Tak asi Exploited podľa čiapky, lebo som si objednal a ima ďalšiu otázku. Obľúbená youtuberka? Tak asi proste Moma, lebo prostě je to super youtuberka a prostě jako Exploited a je to její přítel, tak asi to pozerám a já, lebo prostě Exploited a Moma prostě jsou moje youtubery a tak to bude. Další otázka, kolko stála tvoje čiapka? Tak moja čiapka stála 23 euro, alebo no to je dobrá cena pre mňa, lebo Exploited je můj nejoblíbenější youtuber. A je to super čapka a ideme na další otázku. Pozeráš často televízor? Ano, pozerám aj televízne noviny a prostě televízor je moja najobľúbenejšia vec v dome a tak. Další otázka. PlayStation alebo počítač? PlayStation, mám trojku a najobľúbenejšia hra na PlayStation 3 je GTA 5. A vlastně dám PlayStation 3. Ďalšia otázka. Koľko máš rokov? Mám 9 rokov a už sa blížia moje narodeniny. Sú 26.2. februára, tak sa teším. A mám ďalšiu otázku. Koľko odberateľov by si chcel mať? No asi proste ja neviem. To závisí od vás. Proste vydávate odbery a lajky. Ja to neviem povedať teraz. A no proste myslím, že to bude veľa. A prostě nevím a tak. Další otázka. Obľúbená farba. Mám 3 obľúbené farby. Je to čierna, biela a modrá. Tak to byly moje najobľúbenejšie farby a ideme na další otázku. Kde býváš? Já bývám v Zlatých Klasoch a tak. Další otázka. Máš rád matiku? No, matematiku mám rád. Je to super predmet. Mám jednotky. Aj ostatné predmety jsou super. A prostě mám rád školu, je to dobré se učit a prostě je to super pocit, když se něco naučíte a dostanete jednotku a je to prostě nepopísaný prostě pocit, je to super pocit a tak. Ideme na další otázku. Co je tvůj sen? No ľudia, můj sen je, aby som vás pobavil prostě a já vám to vysvětlím tak, no prostě, kdybyste byli něco smutný a pozreli jste moje video, tak abyste se pobavili a byli šťastní, lebo to je můj sen, abyste byli šťastní a tak. Další otázka, ako se váš celý jméno? Moje jméno celé je Erik Kvido Botlo a jdeme na další otázku. Popíš se jedním slovem. No, já mám 3 slova, ako se opísať. YouTuber, debil a debil. Další otázka, aký víš jazyk? Slovenský a anglický. No, nevím, veľa prostě jazyků, jen slovenčinu a angličtinu a prostě tak. Ľudia, já jsem povedať angličtina, ale já nevím toľko angličtiny, prostě, lebo já vím jen slovíčka, abyste to věděli. Další otázka, aká je tvoja najlepšia hra a prosím pozdrav do videa. Tak ako prvé, pozdravím ťa Peter, čau. A moja najobľúbenejšia hra. Ano, tak ty si mi nepovedal na čo, ale poviem jednu hru. A to je asi prostě GTA 5 na PlayStation. Takže ľudia, to bola posledná otázka za asku tohoto videa. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like. Ak sa vám páči naša tvorba s bratom, tak dajte odber. A to by všetko. Dajte like, odberajte náš kanál a čau.